tohoto videa bude taková reakce na 100 hodin, abych zachránil Dear Monstra. Není clickbait. Strávili jsme 99 dní v lese, kde se nachází... Počkat. 100 hodin, abych zachránil Dear Monstra, není clickbait? Missing Rich Kid. Proč je tady Fizzy? Proč Dear Monster vypadá, jako kdybych to prostě... To je... Strávili jsme 99 dní v lese, kde se nachází i Dear Monster. No to aspoň vypadá dobře, ale tohle je určitě jako fake. Jako. A jediná možnost, jak se dostaneme pryč, je, že objevíme 4 zmizelé děti, které... Noob Kid. Jakože já se vůbec nevyznám v 99 dní v lese, takže já o ní se můžu vidět, ale jako ten jejich hlas, už mi jako z nich bolí hlava a... se tady ztratili, tak sleduj až do... Tohle vypadá dobře, škoda, že prostě to nějak takhle neudělali. Jakože podle mě to takhle neudělali, ale jestli to takhle udělali, tak jako klobouk dolů, jako fakt jako 51 minut. No. konce. Jak můžete vidět, už se nacházíme v našem kempu a ještě předtím, než vám vysvětlím, jak tenhle ten kemp funguje, tak vám ukážu Dear Monstra, ale samozřejmě... Lidičky, nezapomeňte nahodit like, odběr, ve zmenšený verzi, takhle jsem si ho tady připravil. Má takhle úplně podivný ruce a má dokonce i takhle vykulený oči, jak kdyby byl nějaký šílený a v realitě je mnohem větší. Tohle je takový jeho miminko a teďkon bych vám mohl vysvětlit, jak funguje náš kemp. Máme tady dokonce i takhle celou jako klobouk dolů, že udělali to tu mapu. Vypadá hezky, jako nádherně, lidičky, jako. A tady všude se nachází Dear Monster, může se pohybovat úplně kdekoliv a my se nacházíme přímo tady a okolo tohohle ohně se nachází taková speciální aura, kam Dear Ale zajímalo by mě, proč jich je tady víc, jako. Monster nemůže, ale bohužel my tady nemůžeme být schovaný celou dobu, protože se snažíme najít informace o zmizelých dětech, aby... Baseball Kid podle mě není, Party Kid není, je Rich Kid, Noob Kid podle mě je v reálným 99 v lese. Ale jakože asi vytvořili nový, ale jako klobouk dolů. Jsme se mohli dostat Jo, Kraken Kid by tady měl být, ale ten tu není. Ale nevadí. Pryč. A samozřejmě jsme si sem vzali i tyhle ty fizzy drinky, aby jsme měli totální energii a mohli jsme být úplně... Nebo abyste byli hyperaktivní. Nebojácní, takže já se rovnou posilním a myslím si, že je dobrý nápad, aby třeba Humi vzal drona a totálně Humi! to tady prozkoumal, než půjdeme pryč. Ten by ho normálně zmlátil, toho Dear Monstra. No, díky za ten záběr. Že prostě Dear Monster by takhle šel, Humi by takhle tady šel a dal by mu jako KO. Lidi, právě teď Humi už prohledává svým dronem celý širý okolí tady toho lesa, no každopádně my se furt nacházíme v bezpečné zóně. Vypadá to dobře, ale určitě to podle mě není, podle mě to určitě jako není reálný. Podle mě tohle to není od nich, podle mě to od někoho vzali. No, každopádně já bych tady radši zůstala, protože se strašně bojím vůbec vyjít a hlavně, až se setmí, tak nevím, jak dlouho to zvládneme, každopádně to Humi už si něco našel. Štěstí spojuje. Maner. No, projíždím to tady všude možně, ale ten les je úplně obrovský, koukni, tady to je úplně tajemný. No to teda, hlavně jsi hrozně vysoko, musí se trošku snížit, aby jsme viděli i trochu na zem. Já vím, počkej, tak opatrně, tady to je úplně hustý, úplně takový temný a to je ještě světlo, ach No jo. to jo, ty stromy dělají hrozně moc věcí, ale... Co? Jo, co to je? Počkej, musím blíž, počkej, já tam zalítnu, ale opatrně. Tady ty větve úplně překáží, tak? No, tak, už ne, co? ne, Humi! To je takhle obří, to jsou stopy, nebo co to je? Jo, to jsou stopy, no ale já se hrozně bojím, Tohle protože to budou určitě stopy toho Dear Monstra takhle obrovský, co budeme dělat, ach jo, já vůbec nechci pryč. Já nevím, ale jsou asi 200 metrů od nás. Počkejte, takže když se ty stopy nachází 200 metrů od nás, tak toho musíme co nejdřív jít chytit. Ale já jsem tady dneska jako takovej zdravotník. V této brašničce se nachází spousta věcí na dnešek a dokonce se tam nachází i baterka, kterou potom vytáhnu, protože když se setmí, tak ji musíme 100% použít. Takže pojďte! No, rychle jdeme, tak jo. Lidi, rozhodně bude nejlepší to tady všechno prozkoumat rychle přes den, protože v noci je tady příšer daleko víc a Dear Monster rozhodně loví 2x tolik. No, tak snad to tady zvládneme a super. Tak si dej prostě
ruce před oči a když nevidíš ty jeho, on nevidí tebe, ne? Logicky. Už jsme asi kousek odsáď. Jo, ale nejlepší by bylo, kdybychom měli třeba nějakou 4kolku, protože bychom tady jezdili totálně rychle a třeba bychom se mu vyhli, ale to tady bohužel nemáme, tak se pojďme kouknout na ty stopy. Jo, běžíme. Víťo, podívej se, konečně jsme našli ty stopy a hlavně jsou strašně velký a říkám si, že tahle je větší než ta druhá. To jedině, že tu jednu nohu má větší než tu druhou, já to absolutně nechápu. No to já teda taky ne, to musí i strašně kulhat, ne? Jo, asi jo, a hlavně když tam takhle přiložíme ruce. Ty jo, oproti naší ruce je to hrozně obrovitánský. A taky si říkám, že musí být rozhodně 2x větší než já. Tak doufám, že ho tady dneska nepotkáme. No ale kluci, vy jste si tady všimli sice stop, ale to, že tady v těch ostružinách je tenhle ten papír, to už jste si nevšimli, ale ne, tohle je to jedno dítě a tady je napsáno missing. To znamená, že se stále hledá. Lidi, já se vážně... Ale koukej, Dear Monstrum! Počkej, a ono se... Podle mě to není od nich, ale vypadá to dobře. Přibližuje! Jakože ne, že ne. Přibližuje se! Rychle do parku! Běžíme pryč! V tenhle moment jsme začali mít všichni extrémní strach, ale během návratu na základnu jsme objevili záhadný mystery box. Proto ho Víťa vzal s sebou a teď si ho pojďme rozbalit. Vítě našel tuhle krabici, nebo spíš ten mystery box, no a my už to asi jdeme otevřít, já se docela bojím, tak co tam máš, Fizi? No, nachází se tady nějaký různý věci, je tady nějaká kšiltovka. Tak tohle se husí, to si dám i na hlavu. No, ale k čemu to je? Tady je zase tohleto a to je asi na party. Asi jo, To je no ale pár- moment, tady to jsou Robuxy, to znamená, že to sedí k tomu dítěti, takže tady jsou všechno tematický a podle toho bychom mohli najít i zbytek těch dětí. To je pravda. No ale počkat, kde jsou tím pádem pak ty děti, když tady jsou jejich věci? A co, ještě je tady sprej proti monstrům? Jo, to by mohli možná kluci použít. Jo, no dobrá, tak jo, úplně se zadaví, jak tohle funguje. Fizi mi tady předal tenhle ten sprej proti monstrum a je na něm napsáno, stačí jeden střik a monstra zmizí. A já přesně vím, na komu ho otestujem. To je určitě nějaký repelent, ale akorát jim vytiskli tohle a přilepili to k sobě. Cože na mě, Víťo, to si děláš srandu, ale klidně to zkus, protože žádný monstrum nejsem. No to se uvidí, jak se připrav. To hrozně pálí, Víťo! Nedělám si srandu, říkal jsem ti, že žádný monstrum nejsem, takže absolutně nevím, proč to na mě zkoušíš. No já jsem si tě potřeba Kluci, otestovat. co tady děláte? Za chvilku bude tma, běžte připravit radši kemp na noc, já tady nechci být těch 99 nocí. No dobře, Umi, ale ty budeš mít hlídku, ale ještě předtím si tě trošičku otestuju. Co dělá, že žádný monstrum nejsem, ale hlídku klidně vezmu, ten dron má noční vidění, takže to dobře uvidím. Jo, dobře, my jdem. Jo, hybajs. Přibližně za hodinu se nám už úplně setmělo a teď je les daleko děsivější než předtím, protože v noci je výskyt Dear Monstra daleko častější. Lidičky, už tady hlídám docela dlouho, chtělo by to střídačku. A říkám si, že sice Dear Monstrum sem ke mně nemůže, ale stejně mám docela strach. A celkově bychom se už měli vydat na výpravu, aby jsme se tady odtud dostali. Jinak se nikam nedostanem. Tak co vy v tom stanu, co děláte? No, my právě teď čekáme a uvidíme, co se bude dít, ale začínáme si vážně bát, takže doufáme, že nás tam pořádně venku ochráníš, no ale možná budeme muset vyjít taky, protože tady začíná být pěkná zima, no ale aspoň tady máme tyhle Fizi bombony, které i vy seženete v nejbližší večerce nebo na Fizi Shop. Pojím je. Na Dědoles.cz je Black Friday a bude veselo. Dědoles.cz. Snad ne. Je velká škoda, že jsme ty děti nenašli přes den, ale teď je rozhodně musím dvě a třeba nás to nějak dovede pryč. Asi jo, ale můžeme asi rovnou jít hledat ty další, jak jsme hned pryč. Jo, běžíme. Koukejte, co je tady dalšího, tady je další hledaný dítě, to si děláte srandu. Hele, ale tuhle čepici už jsem dneska viděl. No, přece na mě. Toto znamená, že to dítě nosilo tuhle čepici, ale ne. A jo, vlastně, ty. Maria, tak tohle se je vážně divný. Počkejte, koukejte tamhle, co to je? Co? To si děláte legraci? Takže teď bych jako řekl, že jsou jako kůd. Neutečou. To je Dear Monstrum, zdráme! Utíkejte!
Rychle do stanu! Zavři, tak jsme tady všichni, doufám, že se nedostaneš dovnitř. A taky doufám, že jsme v bezpečí. No, já doufám, že tenhle ten spray bude fungovat, protože asi přestan... Ne, Co? On je vedle stanu! Tak to musíme být potichu, ale vy si tady klidně buďte. Já jdu za Víťou, Víťo, jdu za tebou, tady to už je bezpečnější. Co budeme dělat? Já nevím. Ne, Adamček, Já se bojím. Já to asi nefunguje přes tohle, vůbec jsem sám viděl, tak aspoň umí použít tuhle tu sekeru, nebo já fakt nevím, ani vem, ty si hlídaš, nejdu ani náhodou. Co? Ta aura. ale lidičky, uděláme to na párty, protože 51 minut, no spíš 52, by se dalo říct jenom 500, tak určitě to nedáme za jedno. Jo, takže jdeme na víc pártů. Musí fungovat, musíme počkat, až bude pryč prostě. Lidi, právě teď uběhla asi půl hodinka a žádný zvuky jsme neslyšeli. Takže to znamená, že Dear Monstrum asi teď v okolí nebude. Takže já bych šel ven a rozhodně bych našel ten poslední plakát s dítětem. Co myslíte? Jo, dobrý nápad, hlavně opatrně. Dobrý, tak jo, tak pojďme ven. Tak, dobrý, jsem ve stanu venku a můžu říct, že se docela bojím. Lidi, je to tady vážně děsivý, ale zároveň jsem si říkala, že mě extrémně zajímá, jestli i vy jste hráli tuhle hru a zároveň kolik nocí jste v ní vydrželi, takže to nezapomeňte hlavně napsat dolů do komentářů. Ježiš, koukejte, co to tam je, pojďte za mnou. Co? Tady je poslední plakát s dítětem. No, tak jsme našli i to čtvrtý. Ale co teď? No co? Počkat, slyšíte to? Počkejte, tenhle zvuk znám, to je zvuk nastartovaného auta, běžíme tam! Rychle, třeba to bude cesta ven. Doufejme. Lidi, tak tohle je extrémně divný, ale hlavně doufám, jestli ten zvuk není motorová pila, anebo třeba Dear Monstrum. No, budeme doufat, že to je opravdu auto. Běžíme za ním. Dobrý, asi jdeme správným směrem. Kluci, dáme to auto, rychle pojďte se podívat. A jo! A jedem. On je odemčený, tak Cože? Co tady dělá? No to vůbec nevím, ale je to naše dnešní záchrana. Takže nasedáme a doufejme, že nepotkáme Dear Monstra po cestě, aby třeba nás nehonil a nejel za tím autem. Jo, a jedem! Zahráli jsme si hru naschovávanou s Dear Monstrem a asi si říkáte proč? Moje holka Anetka byla unesena a až se stmí, bude mít Dear Monstrum 1 hodinu. Tak já to nemám. A lidičky, ještě se koukneme na tohleto video a to bude zatím vše. Na to nás najít, ale pokud nás všechny nenajde, bude muset Anetku pustit. Tak sleduj. Tak jo, kluci, když se podívám na nebe, tak si myslím, že se setmí už tak za půl hodiny, takže moc času není. V tom případě já si myslím, že se rovnou můžeme schovat. 3, 2, 1, teď! dejte do toho Jestli se na to video koukáš, určitě ne, tak neřvi. Fakt, neřvi, prosím. Jestli nebudeš řvát, tak jako bude se na tebe koukat víc lidí a budeš mít i víc odběratel, podle mě, abych si řekl. Tak máš vůbec odběratel. On už má 4,2 milionů odběratel? Strávili jsme 99 dní v lese, kde se nachází i Dear Monstrum.